Koncertovali v Brně v pátek 13. Nejsou pověrčiví, no a dali nám rozhovor. Kdo byli hudební hrdinové vašeho dětství? V 80. letech vycházelo hodně dobrých desek. Byla to dost kreativní doba, zatímco teď v Anglii vychází samé pitomosti. Všechno je to pořád to samý, už nikdo neexperimentuje. V 80. letech byla hudba jasně zajímavější. Netočili se takový blbosti. Teď všichni hrajou tak, aby to bylo bezpečný. Aby se jejich desky prodaly, prostě sází na jistotu. Jenomže to pro muziku fakt není dobrý. Já se pamatuju, že v 80. letech nastala v hudbě úplná exploze, což bylo docela vzrušující. A po ní vůbec nic. Najednou bylo všechno naprosto mrtvý. Jako kluk jsem si říkal, vždyť mě vůbec nic z toho, co se tady hraje, nebaví. Co se sakra stalo? To bylo v polovině 80. let. Všechno bylo strašně nudný. Nic jsem z hudby necítil. Nedal se nijak uchopit. Hráli se samý cover verze. Nic jinýho. Pak naštěstí přišla elektronická a taneční hudba. Máte vůbec nějakou oblíbenou mladou kapelu? Mně se líbí kapely jako Kasabian. Myslím, že se ubírají docela jiným směrem. Dost novým, což je dobře. Ale moc toho není, co se mi na současné hudební scéně líbí. Dneska existuje strašná spousta muziky, ale já vlastně ani nevím, co je to za kapely. Když slyším jejich jména, tak mi jsou třeba trochu povědomí, ale nemám tušení, jak se všechny jmenujou. Chodíte ještě na party? Ono je dneska dost těžký najít v Anglii nějaký nový místo, kde by se něco dělo. Kde bys viděla nějakou pořádnou kapelu, která by člověka natchnula nebo inspirovala, ve který by byla skutečná energie? Hodně lidí si myslí, že elektronická hudba je mrtvá. Jak vy vidíte její budoucnost? Elektronická hudba je dneska hlavně taneční hudba. Pořád jen samý DJové, takže se to nikam moc nehýbe. Není tady dost mladých kapel, který by opravdu skládali elektronickou hudbu. My naštěstí hrajeme živě, takže ještě pořád někam směřujeme. Je to pořád o nějaký energii. Je pravda, že nenávidíte internet? Občas ho mám rád, občas ne. Promiň, ale mě tohle trochu frustruje. Prostě mi internet dělá starosti. Jak vlastně tahle internetová generace lidí naplní svůj život? Přes obrazovku? To mi teda vadí. Vždyť jim se za chvíli nebude chtít nikam chodit. Jenomže kdo pak bude dělat někde ve sklepeních novou hudbu, když všichni budou sedět doma u počítačů? Kdy se objeví nějaký nový kapely, který budou někde hrát a... Kdo se vůbec bude v budoucnu namáhat vzít do ruky mikrofon? Mám takový pocit, že lidi už ani nebudou chodit do krámu a kupovat si desky. Nebudou si říkat, tohle je teda zajímavý. A to mi dělá starosti, že tohle všechno skončí místo toho, aby něco novýho začínalo. A to mě štve. Proto jsem z toho frustrovaný a jenom doufám, že se to nakonec nestane. Novinka číslo 4. Prodigy Spitfire. Jak jste spokojený se svojí poslední deskou, kterou vám kritici tolik strhali? Je nejlepší. To je tak, když si sednete s nějakýma lidma, tak někdo má rád červený víno, jiný pivo, další třeba kokain. Je to prostě otázka názoru. Na každém albu, který jsme dosud natočili, jsou vždycky písničky, které zaujmou, a pak písničky, které lidi moc neberou. To je normální. A třeba skladba Spitfire je jedna z nejdivočejších písniček, jakou jsme kdy napsali. Myslím, že je to dobrý album, i když bylo dost náročný ho natočit, protože
že každá kapela, která prodá hodně desek, tak má problémy s každou další deskou. Vždycky je strašně těžký udělat znovu něco tak úspěšného. Pro nás je samozřejmě velmi důležitá každá nová deska, protože nám dává další šanci experimentovat. A když je úspěšná, tak máme možnost bojovat zase za něco novýho. A co se týká našeho vztahu s tiskem, tak ten byl vždycky dost proměnlivý. Chvíli dobrý, chvíli špatný. Ale to není podstatný, protože my se snažíme soustředit na to, co děláme. Jasně, že ne každá naše písnička lidi chytne, ale já jsem skutečně přesvědčený, že jsme udělali dobrou desku. Kolik počítačů dneska potřebujete k napsání všech písniček na desku? Dost jsem svý studio v poslední době zjednodušil, protože dřív jsem se v té veškeré technologii už skoro ztrácel. Teď mám jen svůj laptop a asi takových 10 kousků vybavení. Tím to končí. Liam se učil hrát na klavír. Jaký nástroje ovládáte vy dva? Mám klasické vzdělání. Hrál jsem na housle a na harfu. Já jsem hrál na čembalo. Ale ne, kecáme.